Pokud vás letošní oznámení The Crew Motorfest nechalo naprosto chladným, stejně jako mě, možná budete mile překvapení, co se za pokračování téhle závodní arkádovky od Ubisoftu vyklubalo. A v tomhle videu si řekneme, jestli má cenu si The Crew koupit nebo ne. Začnu chybami nebo nedostatky, které hra má. 100% musím zmínit až do očí bijící inspiraci lomeno kopírování Forzy Horizon, kde The Crew teď místo prázdné a nezajímavé mapy celé Ameriky jako v předchozích dvou dílech nabízí menší a ucelenější zážitek na Havaji, kde se čirou náhodou odehrává obrovský závodní festival stejně jako v sérii Forza Horizon. Což samo o sobě by nemuselo být ani tak špatné a upřímně je to lepší, než co jsme dostali v předešlých dvou dílech The Crew. Ale opravdu to vypadá jen jako obšlehnutí nápadů a moc inovací nebo nápadů vlastních ve hře nenajdete. Stejně jako v předchozím díle máte možnost vyměnit svoje auto za letadlo nebo člun, tyhle dvě vozidla ale ve hře hrajou až úplně minimální roli a většina závodů a eventů se zaměřuje hlavně na auta, po případě motorky. Co se týče grafického zpracování, tak hra je stále cross-gen titul, takže to znamená, že nečekejte žádné grafické orgie. Graficky hra nijak neurazí, ale furt vypadá jako hra ze předchozí generace konzolí. I samotná Forza Horizon 4 z roku 2019 vypadá líp než The Crew Motorfest. Ale když se od tohohle všeho odprostíme a zaměříme se hlavně na to, o co ve hře jde, a to jsou závody. Hra nabízí nespočet kategorií závodů, které si můžete vyzkoušet. Bohužel většina závodů kromě úvodních postrádají nějakou originalitu nebo hloubku. Buď to závodíte na kola, nebo kdo dojede do destinace první. Občas jednou za vybraný závodní event mám to hodně něco zajímavého. Například něco jako, že s driftama musíte nazbírat určitý počet bodů. A tak podobně. K čemu ale vy nebudete potřebovat žádný body, tak to je k tomu, abyste sledovali další moje video. Takže pokud se vám tohoto video líbí, můžete dát tlačítko odběr a další videa vám už neuniknou. Abych hru ale jenom nehanil. Jak už jsem zmiňoval, hra nabízí nespočet závodů různých kategorií. Chcete závody typu rychle a zběsile Tokyo Drift? Klidně můžete. Ve hře je právě série závodů zařazená do tohoto tématu, kde závodíte v japonských tuningově upravených autech po trase, která má japonskou tématiku. Nebo preferujete sílu amerických muscle car? I pro vás má hra série závodů. A těch závodních sérií je ve hře nespočet. Jako offroadový závody, závody, kde si zajezdíte se všema Porsche 911 v historii, nebo driftovací série a tak podobně. Těch sérií tam opravdu dost. Ale všechny jsou tak nějak na jedno brdo a to platí i pro závodní série s motorkama. Co se týče mapy, tak jak už jsem zmiňoval, ta prošla kompletním předěláním. A místo celé mapy Ameriky ze předchozí dílu, kde ta mapa upřímně byla opravdu prázdná a úplně o ničem, tu teda máme menší, ale detailnější mapu Havaje. Což je za mě určitě krok správným směrem. Ačkoliv se to může zdát, tak i když je mapa menší, žádný prcek to zrovna taky není. A pokud byste chtěli přejet s autem z jednoho konce na druhý, nějakou dobu vám to zkrátka zabere. Ale teď se pojďme bavit o tom hlavním, a to jsou samotná auta a jejich ovládání. Pokud jste hráli předchozí hry, můžete si do The Crew Motorfest převést vlastní sbírku aut. Krom toho ve hře najdete přes 500 aut a celkově tím pádem přes 600 vozidel, což si myslím, že je více než dost. Bohužel a zároveň naštěstí se většina aut ovládá velice podobně. Je jasný, že u muscle car vám bude v zatáčkách vystřelovat více zadek, ale kromě toho se většina aut chová skoro stejně. Což ale nemusí být nutně špatně. Ovládáním mi totiž The Crew Motorfest připomíná starší díly Need for Speed, které byly opravdu arkádové a přesně to je i The Crew Motorfest. Pro koho je teda The Crew Motorfest ideální? Nechci říct, že pro nikoho, ale opravdu stěží bych našel někoho, komu bych hru za 1800 korun s čistým svědomím doporučil si koupit. Neříkám, že hra je špatná. Je zábavná a pokud vás baví arkádový závody a máte třeba PlayStation a nemůžete se zahrát Forza Horizon, je The Crew Motorfest asi jediná šance, jak si zahrát podobnou hru jako je Forza. Pokud si ale Forza Horizon zahrát můžete, píš bych vám doporučil si zahrát Forzu. A tím zároveň odpovídám na to, jestli je The Crew Motorfest lepší než Forza Horizon. Není. Ale určitě hra přišla se zajímavými nápady, které bych třeba i rád ve Forze viděl. Ale když budeme hru hodnotit jako celek, The Crew Motorfest je jen slabší kopírka Forzy Horizon. A bohužel vám nemůžu s čistým svědomím doporučit si hru za 1800 korun koupit. Pokud ale i přesto vás hra láká, doporučil bych si na jeden měsíc předplatit Ubisoft Plus, kde je hra dostupná. A zároveň, až vyjde 5.10. nový Assassin, tak si ho díky Ubisoft Plus budete moct v den vydání zahrát taky. Pokud už Ubisoft Plus ale máte,
anebo byste si ho stejně v nejbližší době kupovali, The Crew Motorfest vám doporučím si zahrát. 100%. Je to jako zábavná hra, není vůbec špatná, ale kupovat si ji za 1800 korun, pod to se prostě podepsat nemůžu. Každopádně by mě zajímalo, jak se vám líbí The Crew Motorfest. Jestli jste o toho čekali víc, nebo jste z té hru vůbec hráli, nebo máte v plánu hrát. Toto všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.